pane ministře, je tady ten pan Toman. Řídit tajnou službu. Já. Myslím to vážně. Strana teď bude potřebovat peníze. Hodně peněz. Kde tu máš trezor? Gottwald to kryje. Ale pokud bys šlápnul vedle, tak strana o ničem neví, Zoltáne. Zoltáne, už mi nikdy neříkej. Jmenuji se Zdeněk. Mimochodem, tuhle složku na vás v této podobě vlastním jenom já. Entire families with small children. Skąd jesteście? Are fleeing over the mountains without food or shelter. Let's start with 50 crowns per person. That's very kind of you. I'm a kind man. Nasaďte se, paní Pěchara, i ostatní lidi. Mám fotky všech, se kterýma se schází. Nikdo si s ním nechce zadat. Patřím mu vám, Čechám. Pravdu možná lidi usvědčovat.